Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a budu se ještě na vás ladit. Tady mi přijde zajímavá ta duhová brána, když jsme byli u té brány do tmy. Duhová brána, kterou se ale mohu dostat do poměrně jako neduhové reality. Zvlášť tehdy, když se do té brány vrhnu svévolně, na silu, když si něco jako vydupu, když přecením vlastně svoje možnosti, schopnosti a svou sílu, tak najednou se dostanu do temné jako noci své duše. A až mi to přijde, jako kdybyste se rozhodli, tak pojedu na dovolenou, vjeli jste do tunelu a z tunelu vjeli ze dne jako do noci. Fakt mi to přijde úplně tak očividně. Jakože očividně já se projedu tunelem do tmy. A což je ta tma, které se vlastně teda bojíme.
Takže co je jakoby skryté v té tmě? No je tam všechno to, co si představíte. Není tam nic jiného. Je tam jenom to, co vy si vlastně představíte. Takže když tam budete mít strachy, tak se vám ty strachy začnou okamžitě jako realizovat. Jo? Na nich to a vlastně i celé padá. Je tam i určitá vzdálenost, která vzniká. A hodně zajímavý mi přijde v téhle pozici toho vozu, jak ten astronaut je na té velmi dlouhé takové mechanické ruce. A mně přijde, čím delší je, čím déle jako se protahuje do toho vesmíru, tím nebezpečnější to pro toho astronauta je. Byť vlastně jeho motiv je se dostat co nejblíž k tomu druhému. A tady máme dítě. Páže kalichů, může být dcera. Jo? A přičemž stejnou délku jako ta mechanická ruka má i ta hůl toho poustevníka. A takže ono mě to vlastně přibližuje jakési samotě, nějakému osamocení. Takže mojí branou může být to, že projdu z partnerství do samoty. Přičemž tady nám spí pan Rohlíček. A na něj dopadá naše světlo. Je to vlastně, když se na to podíváte, úplně stejné. Stranově akorát obrácené. Kdy tady ten astronaut vlastně jako kdyby svítí panu Rohlíčkovi na této planetě. Tadyhle máme tu lucernu na té holi pověšenou, která svítí tady tomu panu Rohlíčkovi. Akorát, že tady pan Rohlíček leží a spí, tady obchází planetku dokola. Přičemž otázka je, proč ta pozornost je tady zaměřená na někoho, kdo je hodně daleko? A tady jenom na toho pana Rohlíčka. Je to jako kdyby to moje rameno nakonec ani nedosáhlo tam, kam jsem čekal, že dosáhne. Ještě jedno dítě. Ještě jedno dítě mi chodí. To může být to rameno, kam nedosáhne. Jo, ještě na jedno dítě. Zajímavé je, že ta mužská energie tady jde jako mimo ten výklad. Jo? Tady jde prostě císař a tady je král mečů, který jde úplně někam jinam, ale rozhodně nejde touhletou cestou. Hele, tak jestli chceš ještě jedno dítě, tak jako s tím ti nepomůžu. A jde si svojí cestou. Že to může být to prosazování si něčeho. To dítě může být taky zástupcem, jo, nějakým symbolem. Nemusí to být konkrétně dítě. A konec konců na téhle kartě máme bezdětný pár. Jo, v klasickém tarotu máme jakože tu kartu, která představuje venkov, venkovské stavení, šťastný pár, spoustu dětí kolem. Tady to není. Tady není to pokračování toho rodu, tak jak jsme si ho představovali. Jo, tady to je ovlivněné mnoha faktory, vzdáleností. Můžu být doma s dítětem a můžu toužit, aby ten partner se mnou byl, ale když pracuje v Egyptě tamhle na ambasádě, no tak asi tady se mnou nemůže být a nemůže mi asi udělat to další dítě. Jo, mi přijde, že ten muž se tady rozčiluje jakoby právem. Tak jak si to představuješ? Tak já mám vydělávat peníze tamhle ve Vietnamu, nebo tamhle na Filipínách, nebo tamhle v Anglii. Ty seš doma s dítětem, chápu tvoji nespokojenost, že seš sama, ale proč chceš ještě další dítě, jak ti ho mám teď na tu vzdálenost udělat? Jo, úplně tam cítím vztek toho muže. Že ta žena to jako nevidí. Co pak nevidí, že to teď prostě není možný? Proč si to chce vydupat? No tak jestli chceš ještě jedno dítě, no tak si budeš muset najít někoho jiného. Já se teď jako z těch Filipín neutrhnu, já tady mám kontrakt na 4 roky. A tadyhle je jakože, tak jo, tak si běž svojí cestou teda. Takový jako uražení v těch kartách.
tak jste se jako urazili, že vám to jako neodsouhlasil, ale vlastně vy jste tam už měli jako rozhodnutí bez něj, vy jste se s ním nějak jako neporadili. Vy jste si tam chtěli něco jako vydupat z té země. A pak je zajímavé, že vlastně tady je mezi vámi ta vzdálenost, jo, že to také došlo, protože jste si vymínili zůstat tam, kde jste. Proč jste jako nejeli s ním? Nebo proč jste se neporadili, jako nedošli k nějakému společnému rozhodnutí? Takže tady to, co je v těch kartách hodně cítit, je, že už v minulosti byl udělaný nějaký kompromis. Ale nebyl to kompromis, který by vyhovoval oběma. Nebylo to, jako že jste došli k nějakému společnému rozhodnutí. Rozhodně jste se sami za sebe rozhodli, ale nebylo to v prospěch toho celého. Takže ta duhová jakoby budoucnost prostě... Teď mi přijde, jak byl Prague Pride teď. Že to je jako, že Prague Pride, barvy, všechno, buf, tma. Nevím, proč mi to teď tak jako úplně přijde. Jakože tma jako realita. Abys to dokázal, musíš si víc věřit. Lidé dají na tvůj cit. Nepřemýšlej tolik. Sděl, jak věci cítíš. To je to, vy tady vlastně nezdělujete ty věci, jak se cítíte, vy se tu urážíte. A urážíte se, protože ten druhý nepochopil, jak to máte, ale vy musíte sdělit, jak se cítíte. Proč ještě otálíš? Snadné zlenosti. Touha po svobodě je úžasná, svoboda je ještě lepší. A tady mi přijde, že pokud váš srdce tahne do nějakého místa za někým, tak se na to místo za tím někým vydejte. Ale rozhodně si potom nic nevyčítejte, že jste to rozhodnutí udělali, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Je to možná pro vás krok do tmy, ale může to být také přiblížení se jakoby těm svým snům. Když to zjednoduším na ten původní archetypální vhled, pak je to tedy o tom, že skutečně se rozhodnu žít s tím svým mužem, tak já teda se za ním jako vydám a budu tam s ním ty 4 roky na té ambasádě, tamhle v Alexandrii třeba. Nevím, proč mi to takhle chodí, ale nějaký důvod to asi má. Tak jo. A my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa.